Takže zdarte borci, já vás vítám u dnešního videa, o kterém bude tohle auto, v kterém právě sedím. Je to jedničková oktávka s 2 litrem MPčko, než to je. Jako neříká se tomu MPčko, je to prostě I, ale já si myslím, že je to MPčko, protože to nemá prostě jak FSIčko v přímý vstřik. A je to klasický 2 litr, ten motor je jako hodně nesmrtelný. Je to třeba ještě lepší než 1.9, fakt doporučuju. A nesmí žrat olej a prostě musí to být, tento nežere olej, tento je výborný. Fakt. Takže možná půjde na prodej, ale nemyslím si, protože fakt ten výfuk, který tam je a co to dělá za bordel, tak to je neskutečný. Takže, co tady mám všechno? Mám tady RSové oktávky budíky, které jsem koupil od jednoho chlapa na Messengeru, v těch skupinách oktávkách, nevím co to je, prostě fans kluby takový. A prostě z fan klubu, co tam nabízel. A tak jsem to od něj koupil za 2,5 tisíce, no za 2000. A tak jsem odkodoval nám jeden chlap imobilizér, nebo nakodoval ho z těch starých budíků, jako bylo to porod, protože to není diesel, ale jako šlo to, všechno funguje. Takže mám tady RSové budíky, jako druhá část, mám tady 2 lina. Tak nevšimejte se tady tohoto, protože já to mám doma a mám to doma už asi měsíc a furt se nedostávám k tomu, abych to nalepil karbonem, jako karbonovou folií. Nebo především, že koupím z RSové oktávky tady ten stříbrný rámeček, ale nechce se mi. Takže toto buď přelepím, jako já to mám v karbonu, jenže se to nelíbilo. Takže si tak to chci zase přelepit. Protože tam mám doma jiný karbon, který je, jak kdyby to vypadal originál. Jejda. Rámeček z 2 lin, z Číny 2 lin za 1500 korun. Jako funguje, CarPlay tam je, už neopadlo tady toto. No to tady nikdy mě to zapadlo právě. Takže mám tady toto, je tam CarPlay, Android Auto, jako to bojovali jsme s tím jako protože nechytalo nám to furt stanice, tak jsme furt tam ty káble přepájeli, ale jako moc ho nedoporučuji, protože tady k tomu nebyly takový rámečky, kterým aby se to přidělalo. Takže já jsem měl tady celý toto venku ten panel a venku jsem ho tam dával a vyvrtával jsem tam díry a vybrušoval tou malou bruskou a dával tam šrouby, aby to tam drželo, jako, takže teďka to tam drží fakt dobře. A když se chcem dostat na ty konektory, tak toto vyhoupne se celý a jako jde to, ale jako když to chceš vyhoupnout tého 2 lin, tak prostě musíš celý zase toto ven a ze zádu prostě ty matičky nebo prostě ty šroubky, co tam mám, tak je musíš vydělat. Jo? Ten rámeček jsem tam je přelepený, protože byl neoriginál a taky nedržel. Takže jako moc nedoporučuju, jo? Ale jinak funguje dobře, všechno úplně v pohodě. To stejný klima. Já jsem rozdrval to rádio a potom mi přestalo toto jít jako fouká, já jsem do toho bucho začal to foukat, ale odešla mě klima a klima toto klimovalo neskutečně dobře. V zimě to bylo jako v zimě. V létě to jako klimovalo neskutečně dobře. Nevím, proč se to stalo, zatím jsem to neřešil nějaké zprávy, začnu to řešit asi, protože to je to fakt jako nechci tady jezdit. Prostě furku a bez klimu. Další tady mám nálepku z rejstříku, už se nedá sehnat. Dal jsem si tady celitka do černé, protože stropnice byla spadla a jsem celý nastříkal. Tady ty oční ramínka všechno do černá, kromě toho strašně uhnal, jsem si je trufala tady na ten panílek, na světýlka, jak se rozjíná. A chci si je trufat, takže mám doma stropnici. Ježiš, co nemám taky, protože to zase někomu dál. Asi do Alcantary, anebo do černého něčeho, ale tam něco černého, ale chtěl bych Alcantary. Na to už se chystám už dlouho. Takže, toto máte jeden problém. Asi se ptáte, proč tady mám sakra kýbl? Zase spadne. No, bude tady RSové sedačky, RSové tapce, všechno bude to laděné do RS. Proč tady mám
komentářů. Už jste to napsali? Tak jestli jste to napsali, tak se to dozvíte. Ale v příštím videu. Ne, kecám. Já si z vás sram. Toto je od klapky na výfuku, kterou tam mám. Takže toto je od klapky, kterou tam mám vzadu, jo. Takže od klapky, jo. No to tady to mám. Na vedle mě jsem to vepřila a to dělal hrozně bordel. Už teďka. Já vám potom možná, když se podíváte na můj kanál, tak jsou tam nějaký ty, já vám možná tady něco ještě stříhnu, jo, na konci. Tak si vydrž do konce a dej tam ten like s tím odběrem. A o nic nepřijdeš. Jo, takže prostě to tady si nedívejte, to je bordel. Takže toto. Pak tady mám zádu. Turbo, zónka a odpadne. Klasika, že to odpadne. Kabel, který se nemusí schovávat. Jsem si sem dal kroužek elektrikářské pásky. Pak tady mám RSové pedály, které už k tomu byly. Na jako, když jsme to vyšli, to auto stálo, teď si tipujte do komentářů. To auto stálo 12 000, protože to je můj táta od kamaráda. A pak za to auto bylo. RSové pedály, to sportovní podvozek, tam je tam hruška, z takového kousek hadičky. Takže je tam hruška s takovou turbo. Tady ocek, to je taková turbo hadice. Kopu taky z race shopu a je to na to hruška. Moc to zrezný není, je to tam prostě klasika, tam jak se zachytává bordel dole od kolek. To prostě způsobuje, jak od toho zachytává prostě bordel do toho a tak do toho. To mám trošku a tady mám kousek prahu, jinak vůbec to nic dělá. Mám tam dumpar, takže jako nemáte jako přímo dumpar, mám tam prostě uřezaný kat, karetu, vydaný kat a dát tam ještě tu trubku tam byla, to je, ale měl jsem tam tu klapku, ale to dělá takový bordel, že jako to bylo hodně. Když jsme tady vezli mojho kamaráda, já jsem otevřel tu klapku a on to udělal možná zavěřit, takže to jsem dal pryč a je teďka vzadu. Takže je tam je tam, se trošku vysvětlit, takže je tam trubka, potom místo tlumiče je tam taky trubka, místo toho velkého zadního tlumiče, tak tam je klapka, ale vlastně za klapkou je tlumič z race shopu taky, všechno z race shopu budeme teď trubky. No jinak mám skoro všechno z race shopu, takže jako race shop je docela dobrý. Jo, a dal jsem teda, prostě klapka a pak je tlumič, takže tak si to potom tady otevírám přes toto, tady mám potom kastičku, tady mám tak toto připomíní, tady si to otvírám.
tady se svítí žárovka, tak přece udělám toto, tady se zapnou aj žárovky. Jo, takže když to bude prostě takhle, takže nulovku a budu svítit takhle a zároveň takhle. Takže vlastně, když to do toho vypadne, můžu takhle to zapnout a takhle můžu takhle a nechápu, proč to dělal, ale dobře. Takže borci ještě tady světla zatvorené, tady PRS význačka, černá maska se mi rozstříká. Škoda znak, tady je tam půjdou, ty přestavy, tady bude asi podtlak, tam bude budík a asi všechno, ale já tam možná budu ještě vydělávat motor a úplně celý motor a přidávat tu. A to si moc nechce, ale asi tam dám určitě, tam chci teďka poslat jeden chlapů do Prahy, no vlastně, pánům motoru. Oni mě na ně udělají launch control, top and paint a odkódují landy. 3 věci. Jo, takže tyto 3 věci mě udělají a přemýšlím, že koupím ještě jednotku motoru jednu, že toto bude prostě série a koupím jednotku motoru a tu pošlu až mě ještě odkódují imobilizer. Takže imobilizer, vypnout landy, protože tam nemám ten kat a vypnout landy, imobilizer, prop and banks a launch control. Takže tak nějak, kdyby se něco dělal, kdybych tady na tom něco dělal, tak určitě to natočím. Jako za mě je to docela v dobrým stavu. Doporučuji jako tyto auta kupovat, seženeš na to všechno za pár korun a není to jako nic drahého. Prostě fakt pár korun, jo, já nevím, podvozek sportovní město jako 5000, to ani už to je originál, neseženeš za to lidi prostě, jo, a třeba, když řeknu, jednou jsme tady měli auto, ale počkat, s čím tam byl problém, tam byl s něčím problém, ale já teďka nevím, počkat, tam bylo něco mega drahý, no, a na Optáku to stálo marně 150 korun, a tam to stálo 2500. To bylo za auto. Já už to nepádlo, ani se tam bylo za chybu, to bylo třeba před 2 rokama. To nevím. A začala pěkně pršet. Takže čekám, že to tady začne kapat. Takže proto tady vozím kypu. Takže kdyby byl nějaký update, asi vyjde podložky, tam jak to budu dávat dokola. Tady video o tomto už vyšlo, snad se k tomu vyjádřil, tam bude dílně, kolik tam bude. Jo, takže nezapomeňte, fakt ten odběr tam hoďte, a nic nepřijdete, jo. Letiska, odběry, o nic fakt nepřijdete. Takže kdyby se něco dělo s autama, třeba nějaký prostě upgradey, tady tento prostě, všechny auta, co mi přijdou docela zajímavý, jo. Tam možná jak budeme vydělávat s turbo, protože to opískovali a ono to prostě jede, přidáš a nic a třeba sekundu to mega vystřelí. Jak tam je ten prodlevá, udělá se tam větší ten tlak, prostě jak je to, no jak bych to řekl, uší, tam někde to je, protože jak se tam vlastně zapísku, takže to uší a vlastně to než se tam dostane a no,
moc se v tomto teda v těch turech nevyznám. Myslím si, že to je tím, že tam puší ta díra, takže to tam pozná ten vzduch natlakovaný vzletí do motoru. No, už si to moc nepamatuju, takže tam prostě tady, když se jsem fakt dělo s autama, co mě jako přijde, budu prostě natáčet, budou se dělat videa, co všechno budu moct o autech, ovšem prostě, co vypadá, že jako budou docela zajímavé, jako nějaký projektech, mám nějaký projekt už v plánu, jeden projekt tam stojí právě tam u přední budovy, tam je C ještě jedna a tam to stojí, co tam budeme dělat zadní podvozek, už jsem neměl to, že to je takový projekt, taky za 12 000 stran. Jak to máme, to Bavorák, ale jinak nebudu nic říkat, takže máte se fakt na co těšit, takže od tam ten odběr, ale Česko. Takže užívejte zbytek víkendu, mějte se pěkně a čau! Teďka pojede z kopce.